Vánocová sezóna byla v plném proudu. I Káťa se chystala na výroční maškarní bál. Vážená slečno, jménem plesového výboru spolku drobného hospodářského zvířectva ve Vymňouklech dovoluji si vás požádat, zda byste se neujala funkce rozhodčí při volbě nejkrásnější masky večera. S pozdravem, plesu zdar! Vážený plesový výbore, dovoluji si oznámit, že mám radost a funkci přijímám. Plesu zdar! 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 Škubánku, to je báječné, ale teď se musíme ukázat. Musíš si udělat nejkrásnější masku. Já budu velmi přísná rozhodčí. Musí to být něco opravdu originálního, něco exotického. Něco ti najdu. Co takhle dikobraz? Nebo třeba ptakopis? To tak, dělat ze sebe maškaru. To je zábava, leda pro kočku. Já ti dám pro kočku. To bude zábava pro kocoura. A velkolepá, to si píš. Jak vám říkám, madam, ona jediná o tom bude rozhodovat. To si dovedete představit, kdo to vyhraje. Ale já bych věděl, jak na to. Madam, úspěch budete mít zaručený, ale nikomu ani muk. Poklona, madam. Tak vy ještě nevíte, kdo to vyhraje? Kdo jiný než ten její vořech? Jenom mezi námi, paní. Dejte na mě, jinak to nemůže dopadnout. Jedině kdyby... Ale to je přísně tajné. Tak ty opravdu nepůjdeš? Je to tvé poslední slovo. Abys věděl, tohle jsem si od tebe nezasloužila. Přehlídka masek začíná. Prosím kapelu o slavnostní pochod. První přichází maska Škubánka. Velmi originální. Vida, další škubánek. A další. Zdá se, že rozhodčí to nebude mít snadné. Váženou paní rozhodčí o vyhlášení nejlepší masky. Co dělat, když jsou všichni stejní? Ne.
Kočičkou plesu je maska kocoura. Prosím, aby se odmaskoval a převzal cenu. Sundejte mu fousy. Stáhněte mu tričko. Stáhněte mu tričko. Ale vždyť to není maska, to je skutečný kocour. Je to kocour. Ano, je to kocour. Nejkrásnější maskou večera je Sněhurka. Prosím, odmaskovat. Blahopřejeme. Zde je cena pro vítěze.